Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa, tentokrát ze světa kombinatoriky. Je to zase příklad z poradny a zní následovně. Máme nějaký počet prvků a víme, že zvětšíme-li počet těch prvků o 2, zvětší se nám počet permutací z těchto prvků vytvořených 56krát. Jo? Takže mám nějaký počet prvků n a mám nějaký počet permutací pn. Jo? Vím, že když zvětším počet prvků na n plus 2, tak tento počet permutací, to znamená počet permutací z n plus 2 prvků, bude 56krát větší než tento počet permutací. Jo? Takže tady formuju tu rovnici, že jo, že to bude vypadat takhle. Jo? Počet permutací z n plus 2 prvků bude 56krát větší než počet permutací z n prvků. Jo? A jsme hotoví, že jo? Víceméně teda. Teď akorát musíme vyřešit tuhle tu rovnici. Jo? Tak jak se spočítá počet permutací z n prvků? No tak to je n faktoriál. Jo? Takže tadyhle budu mít n faktoriál krát 56. Já napíšu 56 krát n faktoriál rovná se. No a jak se spočítá počet permutací z n plus 2 prvků? No to je n plus 2 faktoriál. Že jo? No a tohle vyřeším. Jak to vyřeším? Jednoduše rozvinu si ten n plus 2 faktoriál až do n faktoriálu. Jako n plus 2 krát n plus 1 krát n faktoriál. Že jo? N faktoriály zkrátím a mám n plus 2 krát n plus 1 rovná se 56. Tak 56 rovná se n plus 2 krát n plus 1. Prosím vás, tohle by se dalo samozřejmě řešit tak, že tady vyřeším kvadratickou rovnici. Jo, roznásobím to a udělám kvadratickou rovnici. Nicméně já na to nepůjdu takhle složitě, protože si řeknu, že n plus 2 a n plus 1 to jsou dvě po sobě jdoucí čísla. Jo, protože třeba n bude 3, tak n plus 1 je 4 a tohle je 5. Jo, a já si řeknu, který dvě po sobě jdoucí čísla dávají v součinu 56, 7 krát 8, ne? Je to tak, takže tohle bude 8 a tohle musí být 7, ne? 7 krát 8 je 56, tudíž n musí být kolik, tudíž n musí být 6. Jo? No a jsme hotoví. Z té kvadratické rovnice by pravděpodobně vyšel ještě nějaký jiný výsledek, třeba záporný, nevím, jo? Ale asi by nedával smysl, že mám třeba minus nějaký počet prvků. Jo? No a jsme hotoví. Jo? Takže na začátku jsme měli 6 prvků, bylo z nich 6 faktoriál permutací, kolik je 6 faktoriál, to je nějakých 720, ne? A když jsme zvýšili prvky o 2, to znamená, měli jsme jenom 8 prvků, tak máme 8 faktoriál. 8 faktoriál je 56krát větší než 6 faktoriál, jo? Proč? Jo? Protože 8 faktoriál je 8 krát 7 krát 6 faktoriál, jo? A tohle to je těch 56, jo? Tak jo, super. Doufám, že to je srozumitelný. Mějte se krásně. Čau.